Holky. Ahoj. Jo, vítáme vás u dalšího videa. Bude to protahovací video, které si můžete pouštět zase kdykoliv. Bude to lehčí forma, nebudeme vůbec nic nikam tlačit, spíš jde jenom o to se rozhýbat před následující vazbou. Přesně tak. Takže easy peasy. Jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. Dej si nohy trošku od sebe. A jdeme pomaloučku a zjemna kroužit hlavou. Zkus to prodýchat. A ještě. Nadou. A ještě jeden. Pojď chytnout hlavu oběma rukama a jenom doprostřed táhni dolů. S každým výdechem trošku níž. Tak a teď budeš tlačit rukama dolů a hlavou nahoru. Protipohyb. A pořádně to prodýchej. Aspoň 3 nádechy a 3 výdechy. Protitahem byste měli cítit velký rozdíl, že i takhle protahuješ, ale když vlastně táhneš, teďkom to zkusíme, tu ruku dolů, ale hlavu nahoru, tak zjistíš, že vlastně to jde ještě víc a prodýcháš to pořádně. Nebo že písnička. A na druhou. Zase nejdřív táhni dolů. Snaž se opravdu dýchat. A zase hlava nahoru, ruka dolů. Cítíte to, paní učitelko? Ano, cítíte to, paní učitelko. Super, povol a ještě šikmo. Nejdřív táhneš zase dolů. A zase ruka tlačí dolů, hlava nahoru. Měli byste to cítit až mezi lopatkama. Povol a druhá strana šikmo. Nejdřív jenom dolů. A tlačíš rukou dolů, hlavu nahoru. Já to cítím až v mozku dokonce. Taky mám ten pocit. Fajn. Rozhýbeme ramena. Tak pojďme oběma dozadu. Pomalý, velký pohyby. Tak šlaka tak impulzivně hezky. Impulzivně první pohyb. Tak smalně na druhou stranu, ale nevadí. Ještě jeden a půjdem zpátky. Hudbu. A každý zvlášť ramenou pojďme. Jedno, druhý. A na druhou. Tak, super. Pojďme lokty dozadu. To je zajímavý, já to dělám fakt nějak špatně, protože když učíš ty, no, tak já se chytám, jako víš, že to děláš systematičně. Já myslím, že ne, že já jenom se vždycky zasním a... celé ruce. Nebudím si něčím počítat. I u tohohle mě bolí krční páteř. A zpátky. Super, poslední, stačí.
Ok, jenom se pokrčují se kolena, trošku rozhýbeme záda ještě předtím, než co nás dalšího čeká. Takže pojď jenom dozadu, na druhou. Nezapomínej dýchat. Tak, a jako se mě motá hlava, tak už poslední a stačí. Fajn, pojďme rolovat dolů jenom. Vždycky se trošičku pokrč kolena. A jakmile už jsi v pozici, kdy už to nic nejde, tak pojď nahoru hlavou, vystrč zadek a snaž se udělat vlastně i co největší pohyb dozadu a zase dopředu. Zkus prostě jít do těch nejvíc maximálních pozic, tak abys rozhýbala úplně celou páteř. Teda pojď stoukat ty vaše záda. To je mazec. No. Bejbávalo lépe. Tak nevím, jestli máme čtvrtý. Pojďme ještě jeden asi, ne? Asi jo. Kladem na písnička k tomu. Fajn, zastav se uprostřed. A v podstatě je to stejný, ale šikmo. No, kam tě to pustí a pak prostě co největší. Mě u toho píchá i v hrudi. Takže to snad protahuje, jak by mělo. Pro mě velice příjemná záležitost. Je? Oho. Je, že jo? Mě chroch, to je moje záležitost. Aha, myslím, že na posled. A srovnej se a jdem na druhou rovnou. Tak, i kyčlo povoluj. Super. Srovnej do prostřed a pojďme jenom pomalečku srouhovat dolů a uvolnit. Než zatím na plé nohy, paralelně a uvolňuj ze strany na stranu, prodýchej to, nech úplně hlavu táhnout k zemi. A už se můžeš krčit pravou levou. Přehnat trošku ten pohyb. Tak, fajn, můžeme se zastavit uprostřed. Chytni se levou rukou, pravý nohy, nebo prostě pojď na jednu stranu. A přitahuješ níž a níž s každým výdechem. Ještě do prostřed, chytni za kotníky oběma rukama a zkus přitáhnout, kam to jde. A půjdem čtyři plie. Takže si sednu na zadek, natáhnu nohy, vytáhnu záda a půjdeme stranou hezky vytahovat. Snažíme se mít a nemít jednu nohu víc vepředu, pozor na to, srovnej se paty, tlačíš zadek do země a zároveň táhneš za rukou a dýcháš a dýcháš a můžeš to rukou jít třeba kruhem za záda. Protáhnout si ještě rameno a zase zpátky.
fajn, pojďme šikmo. Chytni se nejlíp za flex. A prodýchej to. Snaž se zase vytahovat co nejce, kdyby ti někdo tam zase za hlavu dopředu. Bříško k tělu. Obě půlky zadku na zemi. Zadky. A pojď do prostřed. Můžeš se krčit pravou, levou. Ať se tam uvolníš, hlavně to prodýchej. Dneska nic nikam netlač. Jenom se snaž uvolnit, tak aby ti to bylo příjemný. A jak říkala paní učitelka Anička milionkrát ve všech videích, když někde cítíš pnutí, pořádně to prodýchej. Opět pozor na zadek, ať si ti nezvedá půlka. A snažíš se otvírat hrudník, podívat se na strop. A zase můžeš rukou si upsat kruh, dát si ji za záda, protáhnout rameno. Já se tam tak různě ještě hrbím, protože mám hrbatý záda a když se vyhrbím ještě víc, tak se protáhnu ještě víc. Takže když cítíš, že můžeš udělat ještě nějaký pohyb, který ti pomůže, tak ho udělej. Počikmo. Zase pozor, ať nemáš jednu nohu víc vepředu a jednu nohu víc vzadu. Zkontroluj si paty, jak je máš. A táhne tě hlumavá šikmo do rohu, vytahuješ páteř. Zase si můžeš lehce krčit pravou levou, prodýchat to. Super, chytni si křižmo, ruka, noha a pojď vytáhnout tu nohu nahoru. Snaž se mít rovný záda. Tak, klidně za flex a pojď vyrotovat tělo dozadu. Snaž se vytáhnout nahoru, záda, nebo zase hlavu táhneš nahoru. Táhneš ale i za rukama. Tak, ještě nepůjdeme zpátky. Pojď se lehnout na tu zadní nohu, ruku. A ještě přitahuj. Tak, pojď se lehnout úplně. A ještě přitahuj. Ale táhneš zase i za tou nohou, která ti leží na zemi, napnutá, tlačíš ramena do země, táhneš za hlavou a bedra tlačíš do země. Tak, chytni si zase křižmo, tu nohu a pojď jenom se snažit nechat ramena na zemi a vytáhnout nohu stranou. Tak pojď zpátky, chytni si nohu stejnou rukou a pojď
tlačit koleno do země vedle sebe, vedle těla těsně. A noha by měla být, jako kdyby si chtěla stoupnout na strop. A zase ramena do země, bedra do země, vytahuješ i za tou naplou nohou, i za páteří, jako za hlavou, do všech směrů zkrátka. Tak klidně se chytni tu nohu stejnou rukou zevnitř a vytahuješ stranou. A zase, teď vytahuješ opravdu do všech čtyř směrů. I za hlavou, i za nohou a rukou, i za tou nataženou nohou do zrcadla nebo do kamery. Do knoťasu. Podle toho, kam ležíš. A nezapomínej dýchat. Oblíbený cvik, až na druhou stranu, pořád držíš nožičku, ale dáš si na bříško a snažíš se tu nohu vytáhnout ještě výš. Oblíbená část, dostat se do sedoste. Mně to teda jde jenom s tím zhoupnutím. A na to na několikrát. To je šloka, Anička je velmi schopná k tomu. Tak jo, to stejný druhá noha. Jestli to... No, vyklipu si. Takže chytáš křižmo, vytahuješ nahoru. A vytahuješ dozadu. Vytahuješ páteř nahoru a tam je za rukou. Tak pojď na loket. Toho bolí ruce. Strašně. Tak už si lehneme, protože nás bolí ruce. A přetahujeme bleže, zase lopatky tlačíš do země, i bedra, zadek, ale táhneš i za tou nohou, která je napnutá. I páteř vytahuješ. Snaž se prostě růst úplně do všech stran. Zase chytáš nohu křižmo a dáváš na druhou stranu. Protahuješ záda. Prodýchej to. Snaž se mít ramena na zemi. Táhneš zase za hlavou, i za tou napnutou nohou, i za oběma rukama, včetně nohy křižmo. Tak, vracíš zpátky. Chytáš ruku stejnou nohou, teda nohu stejnou rukou a krčíš vedle sebe, tlačíš vedle těla. Pro mě bylo třeba horší to předtím. Jo, jo, tak to je skoro už nic. A zítra mi to vystřebuji.
samozřejmě, když ti něco bolí, tak to tam netláč, jenom kam tě to povolí. Prodýchávej tu příjemnou bolest, ne tu nepříjemnou. Stejný stranou, nebo respektive stejnou rukou, táhneš nohu až k zemi. A táhneš do všech směrů. Tlačíš zadek co nejvíc do země, ramena, lopatky. Pomaličku na druhou stranu, na příští. No vidíš to? Tak jenom, že to bylo švihem. A poslední třešnička na dortu, vaše oblíbená určitě, moje taky. Stolička podle paní učitelky Aničky, a která má opravdu velký účinek, když to děláte pravidelně. Takže pojďme na to, minuta výdrž. No. Takže připomínám ty flexy, a paní učitelka ještě zvedá takhle prstíky nahoru, což je mazec vydržet minutu, si myslím. Snaž se uvolňovat, zepředu dozadu pohybovat, když ti to přijde příjemnější, ale ne moc vepředu, spíš vzadu. Ještě půl minutky. Co? Tak dáme dvě, ne? Můžem. Tak dejme dvě. Ono se to nezdá, ale to uteče. Na protahování s balancem to bylo jak dlouho? 3 minuty? 3 minuty, no. Už máme 2 minuty výdrž ve šňůrách a v roštěpu. Tyjo, 2 minuty ve šňůrách a v roštěpu. Je to dost bolestivé, ale dá se to vydržet. Tak jo, pojďme ještě 1 minutku. Tyjo. A vidíte už pokroky? Jo, trošku. Jo? Trošku. No, děcka, slyšíte? Každý den cvičí roztahy. Každý den, kromě soboty neděle, ne? Ano, to máme volno. Tak, ještě 1,5 minuty. Patnáct sekund. 4, 3, 2, 1 a povol. Tak jo, to by bylo z rozsahu vše, velmi jednoduché a příjemné, řekla bych. Takže když budete přetažený třeba, tak si můžete dát jenom tady tohle video. V podstatě si myslím, že byste měli cvičit aspoň 2x týdně ty rozsahy a máte teď k dispozici ty videa, takže to už je jenom na vás. Takže se snažte, děcka, ať nejste úplně zakrnutý, až se vrátíme do školy. Tak. Tak jo. Tak, děcko. Tak příště. Ano.